No, to je mi novinka projevovat lítost, Eggmane. Kdyby si hrál hezky, nerozbil bych ti všechny hračky. Rozbit moje hračky? To je nezbedný, Soniku. Za to musíš být potrestán. Co? Jo. Co to je? Tento stroj odhalí tvoje fetiše. Pak tyto informace použij k tomu, aby naše budoucí setkání byla mnohem zábavnější. Nebylo to zřejmé? Proč by to mělo být zřejmý? Viděl jsi, jak byla loď tvarovaná, že? To nechceš udělat, Eggmane! Nebude se ti líbit, co uvidíš! A proč by tomu tak bylo? Právě s tím chci skoncovat! Tak se jdeme podívat, co tě nutí! Tvůj přístroj opravdu fungoval. Ne! Ty jsi furík? Nebylo to zřejmé? Proč by mělo? No, zpětným pohledem ano. Jenže ty budeš zpátky do Fur Affinity. Ani já nejsem na tyhle sračky. Tak proč teda tolik jebeš s těma zvířatama?